Handling civilians and shit. Give this red zone bullshit to fucking Blackwatch. Shit. You want to leave a patrol mission up to those fucking baby killers? They just as soon blow this city to kingdom come. Yeah, I heard that, man. Caution.
Shogun, this is Ninja 3-3. Copy, 3-3. What's your squad status? Verifying. Mercer. Alex Mercer. Oh, shit. Red Crown, we've got Alex Mercer in RZ Grid 3-4. Alex Mercer is in the AO, RZ Grid 3-4. We are awaiting your command. Ninja 3-3, this is Red Crown. We're sending reinforcements to your location. Do not pursue Mercer. Repeat. Red Crown, be advised. I'm not in fucking Black Watch. What the? You got. The hell is this punk up to? A že čeho si tam u prvního dílu na hru Prototype 2. A já jsem zapomněl jednu věc, která je celkem potřebná. A to jsou blbý titulky. Ano, titulky. Titulky, hello, tady jsou playbys. Saving for mama. A teda, jak určitě víte, tak já jsem chtěl točit Prototype jedničku, kde hrajem tady za tohoto Alexe Mercera. Ale místo toho jsem točil do Space Day. Teď jsem ani nedotočil. Ježiš, mojo, vole. Jinak, Prototype 2 jsem ještě nehrál. Hral to teďkom poprvý. What? You think I won't follow you in there? Ale vím, musel jsem to samozřejmě zkusit, takže vím, co se stane na začátku. Vím, že teďkon je Heller normální postava, jako normální člověk, což je asi neobvyklý u Prototypu. A nějak se k tomu asi dostaneme, ale hlavně... Co to... Řeknu vám jednu věc, tahle hra je jedna z nejbrutálnějších, co jsem kdy viděl a hra v zároveň. Mercer! Don't you run from me! Don't you run for me. Já vrtulník, co je zachráněný? No co teď? Takže to je novinka, tohle to proto tak průvodice nebylo. Jednice. To si děláš ze mě svatou kozu. Právo. Shift. S a shift. No a najednou začne běhat jako toho, ne? Počkat. Jo, běží jako když už je nakaženej. Trošku je domyšlený, no prdele, dělej! Nevím, co je to za monstrum, ale doufám, že se s nimi setkáme. Jinak zase mi budete určitě nadávat zase. Prostě budete si říkat zase, že už mám moc sérii natáčený. Proč ne, když je to baví? Takhle dotočím Far Cry, mám natočenou spoustu dílů dopředu. Takže bude se to natáčet, proto tak dvě mě baví. A aspoň budu moc natáčet dál. Do prdele.
a tak, dělej. Pojď, pojď, jinak ty krve. Ty krve tady bude dostatek, to se nebojte. Myslím, že moc krve tady bude. Ou. A proč se to vybrně povedlo? Vidíte ty krve jenom z jednoho, jo? Pravě černo, jak má tu kapustu, ještě jsem z toho, že máš teď. Jinak prototype, myslím, že určitě každý zná. A. A už jsme natěžení. Bílá brzovka. To je právě dobře. No man should have survived this. His system is flooded with the virus. Which is why you're going to run these experiments, Doctor. And if you don't like the results, Colonel Rooks, then what? Heller is Gentech property now. Things go sour, you burn the room. Burn the... No, absolutely not. This specimen is priceless. Colonel said burn it. That's what you're gonna do. It's time to begin. Líbí se mi, jak ty cutscény jsou do takového toho sci-fi stylu Sin City. Taky byly prostě jakoby komiksový. Líbilo se mi to. Ale ta krev tam byla bílá, což bylo divný. O, do piči. Až vidíte, že máme nějaký nepřirozený žíly na zády. Hodně velký. Můžeme si to svědět. Máme svoji schopnost. O! Ještě někdo. Dr. Koenig, Colonel, please, we must learn all we can about the subject. Hey, I can hear you. Oh, kurva. Počkej, málo. Zase málo. Proč jsou tady mrtví? Počkat. Proč jsou mrtví? Dělej, pojď. Pojď. Počkej. No tak, trošku lagy. Tady ten jak flikr. Jsem zádu, ta ženská. A je ta, co na těho teďkon? Jo, dej hrůj. Pojď, kámo, tohle mrď mu tu. Pojď. Úplně ten drtí myš. Nějaký poják tady. Ty čo, to kůj rovný dostat, bude tak už. Jsem mrtvý na jednu ránu, ty jo. Ou. What the fuck? Co to kurva? A zabili. Konec ryb. Dohráš na prototype. Vždycky, že jste se vrvali tuto sérii. Ne. Yes, sir.
Ach, pojďte vy, kurvy. Pojď, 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 pojď! Tak je právě, když mám hlad. Vrátím do všeho, co můžu. Do čeho můžu. O, opět. Jo, tak to je víc dokonce. Věnice to bude jenom házený a konzumace. Já se těším, až budu mít své schopnosti jako. Tým. Pojď. Jako tým. Stvrne. Háky, ne, háky. Blade prostě, Grove a takový. Pičo, vlastně se zasal. Shit, the burn control are dead. You guard that control room, Lieutenant. Don't you worry, he's not getting out this way. Co teď? Jo, tohle se brát. Ale! Erko, target. Au. Se jí bojí, když je může zabít na jednu ránu každýho. Oh, Mercer. Virus. That's what they call it, right? Same virus 2 years in a row. And the same Black Watch here to save New York. Wake up, Heller. This is no viral outbreak. This is a bioweapons test, designed by Gentech, controlled by Blackwatch, and blamed on me. This peon here is going to prove it to you. James Heller, meet Blackwatch Lieutenant Mark Simon. Let it happen. Let it come to you. Let the truth sink in. Mercer's interference with the New York detonation was bad enough. He cannot remain at large. Oh, you're afraid he might fuck things up even more? I was on the Gentech team that developed that virus, Simon, in 1964. I will not see my life's work ruined. What the hell was that? Every living thing you consume makes you stronger. You take their shapes, and then you take their memories. I've heard you talking. I've seen your weird virus shit. But I haven't seen nothing that'll make me believe you over them. No? They cut you, Heller. They put you in a cage with 50 starving infected, and then they tried to burn you alive. I didn't release the virus. And I didn't kill your wife and kid. So what do you want? You want to fight them? I want to destroy them. Blackwatch and Gentech and their virus. And I want your help. But there's something you need to do first. Gentech's been experimenting with the virus, making all kinds of infected creatures. You need that DNA. When you're ready, I'll find you. And for God's sake, man, put some fucking clothes on. Oh, a já jsem říkal, já si tomu obličení dostal tak rychle. Jako, teď tu mám jeden fakt, který je o Mercerovi. Jako, to ví asi každý, kdo hrál Prototype 1. Mercer byl mrtvej. Kdyby na něj nedělali ty testy, tak je mrtvý ještě teďkon. A nebyl by žádný prototype, nebyl by žádný virus, nebyl by žádný New York na sračky. Byl by jenom New York. A jak jste slyšeli asi prásnučí těch dveří, tak to byly blbec. Hej, zveden. Malinký. Tam bude. Tady mi to jde na 18 FPS, nevím proč. 17. What the fuck? What the fuck, man? What the fuck is this?
fucking go the fucking 13 blah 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 FPS. Ne, dobrý, dobrý, já tady zkusím. Oh shit. Viper, this is 2-5. I got artists in grid 1-9. Copy 2-5, SOP, over. Roger that, Viper. Okay, ass fucks, knees on the line, papers are mine. Come on! Captain, this place reeks. Permission to disinfect. Yep, I come to that. Hey, where are you going? Hey, are you hard of hearing? I said knees on the line, bro. To jste měl říkat, že kámo, ty teď končíš, vole. Jo, takže. Takže vole skončíme jak někdy předtím, kámo. Uuu, šajze. No jo, dobrý, dobrý, dělej. Ježišmarja. Ježiš, to značil. Dělej. Vrtulník. To je strašná kurva, kde? Prdole, tyve, to jsou dobrý pohyby. A teda doufám, že se vám tady ty teda videa budou líbit z prototypu, já zničím ten vrtulník, no. To nás, to mě naučili už i vědnice. Že je lepší ničit vrtulníky hned. Jestli s ně... No to nespíš. No to nezajímá. What the fuck? Co jsem to udělal? Ty já už umím lítat? To tady pojedni se to bude, se to musíš naučit. Dobrý. God damn, this is gonna come in handy. Dobrý. Dobrý. All right. I should get to higher ground. Find out where I am. No, co děláš? Ty vole. Mercer, kurva, kurva, uklidni se. Tak já tady dodělám tuto misi a už to ukončím. A snad tady bude něco jako právě vylepšování, jako... Já to se podívám hnedka, tady doběhnu. Pojď. Mercere. Mercere, helere. Já se podívám, jestli tady něco jako upgrade. Tady ne. Třeba kvěčko. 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 Tak. Wait a minute. I know this neighborhood. That's my church. Okay. If Father Guerra's in, sure could use some spiritual advice right about now. Okay. Tak. Tady tak mrdneme se. A když to přeskočím, mě to nezajímá. Vás už jaký ne? If what Mercer says is true, I need to look at the Gentech and Blackwatch. Okay, Father, ty vole, to jsou... What the fuck? Fine. I don't know names, but I know there are two commanders at the hospital. They turned it into a command post. Gentech, vole. Vykončíte hned, vole. Blackwatch made the virus, then they killed Maya and Colette. What would you do? You tell me that. Be careful. Samozřejmě můžeme i zabít ten maní lidi. Maní bylo, že... What the fuck? What the hell was that? Prosím, ne? Am I fucking seeing things now? Jsou nějaký vojáka, že jo? Kam, pojď. Ow. Tak to jsou debilní šifty, co? Ow. Tak, jdeme. Tak a teď to tady dodělám. Go to the hospital, to look for commanders, ok. Tak. Pojď. A co to je? Tohle. Antik ability, jo, jasně. Jo, takže je něco novýho, Will Hunt, jo, novýho zaklínáče budeme tady mít, jo. Už proto tady pro 2012. Jo, dobře, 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 dobře. Dělej. Já mám rád to celý den, protože už je večer. Dělej.
Tady jsem na někoho, tady jsem ani nebyl. Ale dobré. Kentek! Kurvi. No ani v ninji, jo vím to divný. Jak se chodí, jo. Pojď do sebe, ty kurva. Jsem. Co jsem vole, ty máš takový problém, vole. Šéf tě chce vidět. A kde je šéf? No jsem já, vole. Dobrý, memory nikoho nezajímají. Koenig, that's that old ass Gentech guy that was doing tests on me back in the lab. Oh! Double kill! First I gotta lose these assholes. Dobrý. James, did you find those commanders? Found one. Other guy got away. I don't know where he'd be. Don't worry. I've got something to track him down. Dobrý, můžu to pouštět. OK, takže leží tohle to asi první part na hru, Prototype 2, všechno. A my se uvidíme u dalšího partu a zatím čau. Sakra, nemůžu.